Color Shuffle, nová, vynikající hra na Mac Titan. Takže ahoj lidi, já si tam tohoto videa. Dneska tak jsme tady u hry, která se jmenuje Color Shuffle. A co to je? Je to vlastně, že vždycky se vám zobrazí nějaká barva a vy na ní musíte jít. Teď tady teda není moc hráčů, uvidíme, jestli se ještě někdo připojí. Tady jsme zatím jenom dva. No, dva jsme tam. Tak. Uvidíme. Tak já se pokusím dostat se to nejdál. 10 sekund do začátku arény. Hned ve dvou, ale aspoň něco. Vám zatím jak to vypadá, pak se zkusím připojit někam, kde bude víc lidí. Takže jakou barvičku nám vybereš? Je to černá. Já se takhle dostanu jako černý blok, podržím si shift. A čekám, taky stojí si... Aha, nestojí. No, tak. Asi takhle nějak to funguje, ale teď tady hrajou asi už sama jenom a to není moc zábava. Takže uvidím, možná spadnu potom na schvál, ale tak teď aspoň abyste viděli, jak se to hraje, tak tam děláte tu barvu. Párko. Tady. No. Tak a kdo nestojí na těch barvičkách, tak vlastně umře. V začátku je to lehký a většinou, když hrajete normálně, tak padáte tak v 11. 10. levelu. Ale můžete vydržet i díl, ale už je to potom hodně těžké. Jako dostat se na 20, to už je opravdu borcovství, to už je fakt super. Jste viděli, že třeba bylo málo těch bloků, se pár těch tady je docela dost. Po celý ty intro. Tak jo, jsme v 6. Se pár to. Jestli vidíte, tam jak jsou ty expy, tak tam se píšou, jaký jste level a kolik času zbývá, než se propadne ta podlaha. No, když to nestihnete, tak jak to vidíte, spadnete pryč. Já jsem v level 9. Fuj. To bylo těsný, teď už je to hodně rychlý a... Jelo znova, super. Můžu zůstat na místě. Těšující. Jo, co se jelo. To je docela náhoda, když si to vylesuje hodněkrát ta samá barva. Zase jelo, to není možný. Tak tohle se ještě nikdy nestalo, by byla 4krát jsou též barva. Level 14, tak to je dobrý. Teď spadnu. Nevidím tak, nevidím, to bylo na druhé straně. Dobře. Level 15, to je docela úspěch, tak vidíme teď tady se spoustu lidí, nevím na jakou arenu čekají, tady, já jsem to nestihla, kruci. No nic, tak počkáme, kam se připojí ostatní, tady se připojili, tak vidíme. Super, to bude zábava, doufám. Že můžete spadnout v levu 1, můžete taky spadnout v levu 13, spadla v levu 15, ale to bylo spíš, že jsem měla štěstí na to, že jsem měla hodněkrát žlutou za sebou a na ní jsem stála, takže to bylo v pohodě.
tu červenou kláda hned vedle 9 hráčů. Oj, doufám, že nebudu kládět, protože... no, protože tahle hra je poměrně náročná, co se týče lagů, takže uvidíme, no. Když tak mi to spadne a vy z toho videa asi nic mít nebudete. Jo, 10 hráčů a jdem. Jaká barvička bude první? Červená, nevidím. Jo, tak tohle je docela blbý, jak je tady hodně lidí. Jo, další barva, oranžová. A ty lagy jsou dobrý, nelaguje se to, včera se mi to totálně lagovalo, to byl úplně novej ten server a hrál tady fakt hodně lidí. Mě to docela baví, já nevím, jestli to přijde zábavný, ale určitě je to něco na pobrodení, jinak je to na serveru McTitan. A co ještě říct? Určitě to zkuste. Já bych si s váma klidně zahrála. Jinak hrála jsem to i se ségrou. Zábava. Ségra je 5+11. To jsme hráli, natáčeli jsme Skywars, ale včera nám to nějak padalo, takže jsme to nějak nakonec se rozhodli, že nezveřejníme vůbec. Ale tak doufám, že tohle video se mi podaří zveřejnit. Že to bude sranda. Že vás to bude bavit. Stejně jako mě. Jsem mankolak. Další žlutá, super. Oj, co se mě rvete. Jen tady je málo, jestli si dáte na arenu. Jsou tady 2 na kraji žlutý jenom a... Jinak tady jsou je tady spoustu dalších her. Ale některé tak jsou poměrně nefér. Třeba staví a hádej. Ta hodně lidí podvádí a proto mě to moc nebaví ta hra. Tak. Mami. Přežila jsem super. Level 11. Teď máme limit, nevidím tamhle. Ne, já jsem to nestihla, no tak nic stane. Škoda no. Tak jsem spadla v level 12. Není špatný, ale mohlo to být lepší. Tak jo lidi, to je pro dnešek všechno, já vám děkuji za zhlédnutí. Tak čus!